Ahoj, já se jmenuji Lea, jsem studentkou technického licea, letos maturuji. Jsem z Velkých Hamrů, což je takové malé městečko, strašně daleko. Vlastně 4 roky jsem dojížděla. Co se týče mých koníčků, tak na prvním místě je určitě focení. Dále cvičím, ráda cestuju, takový ty klasický holčičí věci. Já jsem vlastně začala takhle. Já nevěřím na náhody a spíš věřím ve štěstí, takže si myslím, že jsem díky štěstí začala fotit. A vlastně děda luští křížovky, strašných let už, a má na tohle štěstí. Vyhrával různý balíčky a jeden den prostě vyhrál foťák, zrcadlovku. A samozřejmě úplně nadšený, ale jelikož můj děda není nějaký fotograf, tak mi pak k 17 nám tu zrcadlovku dal. A já jsem díky tomu, že furt ležela doma, jsem s tím zkoušela různé věci a začal to nějakým prostě focením spolužáků ze základky, co chtěli nějakou fotku někam. A pak prostě to začalo být nějak víc, no. Moje specializace je především na lidi, protože mi přijde, že s tím se dá celkově ta fotografie těch portrétů nebo něčeho se dá hodně ovlivnit a jelikož jsem takový kreativní člověk, tak se ráda s těma fotkama hraju, ať už postprodukce barevně nebo ještě co se týče přípravy toho focení, tak proto fotím lidi. Každé léto fotím svatby, přes zimu to jsou plesy, různá tabla školní, všechno, kde se objevují lidi. Já si nemyslím, že mám něco, čím bych se mohla hodně chlubit a být pyšná, ale je pár věcí, které jsme si myslím tak nějak povedly. Určitě za zmínku stojí kalendáře, které jsem nafotila. První byla má vlastní iniciativa Auta s holkama a druhý kalendář byl pro firmu Alimax Group, to je autodoprava, kdy jsme vlastně nafotili kamiony a slečny. Poslední věc, která si myslím, že je aktuální, která je pěkná tak nějak, je má brožura Metodologie tvorby portrétu, která vznikla jako má maturitní práce a je to vlastně o tom, co všechno ovlivňuje portrétní fotografii, ne technika, ale spíš všechny ostatní věci, takže laicky řečeno, jak udělat, aby to člověku na fotografiích slušelo. Tak já bych určitě ráda, aby to jednou byla má práce, v uvozovkách práce, protože jelikož je to můj koníček, tak když se koníček stane prací, tak člověk vlastně nikdy nemusí pracovat. Že bych určitě, aby to bylo na takové úrovni, aby jsem se tím mohla živit. Jenom taková má vsuvka na začátku, vlastně v prváku mi lidi hrozně říkali, že fotografuje moc a nikdo se tím neuživí a tak. A teď za mnou prostě lidi chodí a říkají, já věřím, že ty se tím jednou budeš živit. A kdybych dala na to a poslouchala to, jak mi říkají, že to nejde, tak bych dneska si už nedržela foťák v ruce. Určitě bych jsem teda ráda budoucna fotila, co se týče vysoké školy, tak bych jsem chtěla na multimédia v ekonomické praxi, které tak trochu budou zaměřeny na tento obor, tak doufám, že mě tato výška bude bavit. Ještě chvíli budu student a pak bych ráda vlastně ateliér nebo z takového. Pokud se někdo ode mě bude někdy chtít nechat nafotit, tak určitě mě může jakkoliv kontaktovat, mám webové stránky, YouTube channel, kde si můžete kouknout na různé focení, backstage s focení. Určitě stačí napsat, domluvit se, fotím v okolí Velkých Hamrů, ale nechci to říkat tak, jak to bude do budoucna, protože jelikož když budu v Praze, tak to bude zase něco jiného. Určitě nebát se napsat a domluvit se. Tak kdybyste se mě zeptali, jaký hodnotím ve třeďáku, ve druháku, tak začnu říkat, jak by jsem sem nešla už a tak a tak. Ale s postupem času, když se nad tím zamyslím, tak mě to dalo strašně moc, co se týče focení. Je pravda, že to nebylo v té výuce tolik, ale spíš jako díky individuálnímu přístupu učitele. Takže když se to tak vezmu, tak na málo který škole najdete někoho, kdo se vám takhle bude věnovat, vám bude takhle pomáhat. Takže kdybych se měla vybrat znova, tak jsem i přesto, že mi to tady až tolik nejde, ty technické předměty, tak by jsem sem šla znova.
Tak já při svém rozloučení bych chtěla popřát hodně štěstí a hodně kreativity a hodně vlastní iniciativy, co se týče focení a žáků na této škole. Ne vždycky to bude jednoduchý, ne vždycky vás všichni ocení, ne vždycky to bude vypadat hezky, ale věřte, že si to jednou budete chtít pořádně dělat a pak to milujete, tak to všechno vyjde. To dáme pak jak třeba vycházející školy? Jo, no, to by mohlo mít co. Tak jo. Jak zamáváš škole, ne? Takové. Ne, to neudělám, já to tady miluju. Jo, to je asi všechno.